Strašně moc vás se mě ptá, kolik mi je let. A o tomhle tématu bude dnešní video. Dneska vám řeknu, kolik mi je ve skutečnosti let. A nebo to řekne za mě tahle stránka. Tahle stránka je o tom, že tady dáme nějaký fotky, moje cringe fotky, a ta stránka vám řekne, kolik mi je ve skutečnosti let. Takže jestli chcete dneska vidět moje cringe fotky, tak koukejte tohle video. Jinak by bylo strašně fajn, kdybychom na tohleto video dali tak 200 lajků. By the way, chci se vám omluvit za to, že jsem teďka nenatáčel videa. Kdybyste sledovali tyhle ty dvě sociální sítě, co tady mám, tak byste to věděli, proč jsem natáčel. Takže Instagram a Snapchat v popisu videa můžete tam mít. Každopádně my jdeme na to. Už teď nevím, jakou fotku dám dřív, protože všichni jsou úplně stejně cringe. Začneme nějak zlehka. Třeba tam dáme tuhle fotku. Jo, OK. Tada! Je mi 36 let, natáčím na YouTube. A jsem příbuzný Jardy Kovář. Dobře, tak ta stránka nebude zas tak přesná, jak jsem chtěl. Zkusíme třeba tuhle fotku. O můj 20. Co? Tahle fotka je brutálně stará, hodně stará, ale 20 mi ve skutečnosti fakt nebylo. Těmi do prdele 16. Ah! OK, teď zkusíme. Ale tohle je to docela přesný. Sice mi nebylo 11, ale asi 13, ale ty 2 roky jsou ještě v pohodě. Tahle ta fotka byla po 8 hodin jízdě v autě a já jsem byl totálně mrtvej. Tak prostě jsem si dal selfie. Co je na tom špatného? Selfie je skvělá věc. Teda, pokud ji umíte dělat, že? OK, vyzkouším třeba tuhle fotku. Hej, 20. 14. Co? Tady mi fakt nemohlo být 20. Tak třeba tahle. Zatím to ani jednou neuhodlo dobře můj věk. Tahle, že to je rozbazan úplně bruta. 19. Když... Docela tam vypadám starší. Ale fotím to jak děcko. Pojedově ta fotka je z minulého roku. A už teď mi přijde tak brutálně cringe. OK, zkusíme jiný level. Dáme zase nějakou mojí starší. O můj bože. O můj bože. A nenašel to můj obličej. Když se podíváte na tu fotku, první věc, co vás úplně blejskne do očí, jsou ty vlasy. Jakože asi ani teď neumím dělat vlasy, co se bude říkat. Ale tohle je už fakt špatný. Já jsem si v té době připadal jako docela sexboy, jakože playboy, jakože, že jsem byl fakt dobrý. Ne, stydím se za sebe. OK, co třeba tahle, to je... Co? 43! Dobře, tak třeba tahle fotka z Craft... Konu 28. Jo, tahle fotka je příšerná, já to vím, ale byl jsem v tu dobu tak brutálně unavený, že jsem se i vysral na vlasy. Vysral jsem se i na všechno a prostě mě frajeři nakreslili srdíčko na čelo. Hej, chybí mi kraftkony. Bylo by to další akce, co myslíte? Mě to docela chybí. OK, tahle fotka je taky hodně stará. 14! Nevypadám na 14, ani na 40, mě 16, jenom 16. OK, zkusíme moji tuhle starou fotku. Dobře, tak to je špatný výběr. Tahle stará fotka, hej, tady jsem, to je tak brutálně stará fotka, že tam vypadám na 19. Tohle je strašně stará fotka, fakt moc stará fotka, hodně, hodně stará fotka, ale připadla jsem si tam k frajer. What the fuck? Já se nedivím, že to nemohl najít můj obličej. Akože musím uznat, že... 30. 30. Ne. Já vám tady všem ukazuju jenom ty staré fotky, žádný nový, protože na nový fotky můžete koukat na Instagramu, takže... Popisu. Takže tato fotka je taky stará a zase to nebylo... Hej, kde mám do prdele obličej, když ho mám tady? Teď jsem se praštil do nosu. Au. Fuck. Dobře, tahle fotka je taky hodně stará a to tak fakt vypadám na 30. Jak sakra můžu vypadat na 30? Akože hej, 15. Hej, OK, tohle to berem. 15 berem. By the way, to je ta veganská restaurace, jak jsem vám jednou říkal ve videu. Je to v Ostravě, je to v Karolíně a musím to někdy vyzkoušet. Až budu blízko Ostravy, musím tu veganskou restauraci vyzkoušet. Vyzkoušet se má všechno, ale jako žrát trávu. To chci. OK, vyzkoušeme třeba tuhle fotku, uka, kolik? 51? Ne. Já svůj život nenávidím. OK, co tahle fotka? 23. Ty fotky jsou příšerný. OK, tahle fotka je taky docela... 19. 19. OK. Zkoušíme tady Oliho třeba. Uka. Kde máš obličej, Oli? Třeba tahle fotka? Tady 23. Ah!
Okej, tohle video ukončuju. Mám dost. Už to nechci, už vypínám tu ne. Okej, takže se videa. Pokud se vám video líbilo, můžete dát palec nahoru, koment video, subscribe můj kanál. Můžete se podívat na všechny sociální sítě, které jsou v popisu videa, jako je Facebook, Instagram a Snapchat. Kdybychom na tomto videu překonali 200 lajků, byl bych moc rád, že hojte tam palec hore. Díky moc za vaši podporu, za všechno. Skvělý. Mějte se a ahoj.